Ta teďka byly na té krásná louce. A tady na louce si sednul, udělali jsme si pěkný. Prostě jsme si vzali deku, jídlo a šli jsme si sednout. Několik hodin jsme tady seděli. A já jsem si říkala, že bychom mohli jít zkusit jako jít na kukuřici tam dozadu. Dneska mi jako přišlo vlastně nabídka, že bych se mohla vidět s Bethany. A já jsem strašně ráda. Včera jsem se vlastně dozvěděla, že Bethany letí do Prahy. Já budu celý den vidět po Praze, abych ji viděla. A ona tady kvůli takovýmu eventu. Pane Bože! Tak vyrážím za holkama, za kačí dýnu